nové verzi Z2 3D 2022 nám došlo k vylepšením plechových dílů. A to hlavně za účelem ušetření času a zjednodušení práce. Hned první vylepšení najdeme v záložce nástroje, atribut plechového dílu. Tato funkce nám slouží k předefinování nastavení při tvorbě plechových dílů, jako například tloušťka, poměr ohybu nebo délka příruby a další nastavení a samozřejmě K-faktor. Mohu si zde nastavit i atributy rohu, takže já si dám uzavření a dám si kruhové, ať nám to jde krásně vidět. A tohle nastavení mám možnost si uložit jako šablonu a znova si kdykoliv načíst. Když si to ukážeme na příkladu, já si dám vysunutí plechu. Tahle ta značka znamená globální hodnota, že to přebírá z toho nastavení. A u celé příruby si vyberu dvě hrany, kde vidím přebraný K-faktor, poloměr ohybu a další nastavení jako atribut rohu. Dále nám sem přibyla nová funkce, která nám slouží k tomu, abychom byli schopni exportovat přímo DVG a DXF přípravu rovnou z prostředí modelování. Já si tedy vyberu tuto funkci, vyberu si plechový díl, stacionární plochu a odsazení 150 mm. Je to od toho, že mi to vlastně vytvoří další model, který bude odsazen od toho původního. A nesmím zapomenout na položku zahrnout ploché pole, aby mi to vykreslilo rovnou i kóty, popisky a osy. No a nyní jednoduše zvolím zde pravým tlačítkem exportovat DVG nebo DXF. Vyberu si kam to chci uložit. A zde ve filtru si potom mohu nastavit, jestli chci vynechat nějaké kóty, text a další položky.